Blíží se, přátelé, Vánoce. Já mám tady pro vás vánoční dárky. Tak nejdřív z našeho fanshopu, protože máme speciální vánoční kolekci jako našich triček a dalších věcí. To je XL, jo, Vašku? Jestli nemáš tam dvě XL? To má do ringu, jo, tady růžový. To máš do ringu. Ale můžete si to prohodit pak, jo? No, já se už čepicí, děkuju. Čepicí. Já taky spíš nějaký pro ty vymakaný, no. Díky. Tak každý máte trošku jiný tričko. Vy se mrkněte na naše stránky outusport.cz/fanshop a tam tyhle ty kousky si můžete pořídit. A další dárky pro vás jsou tyhle ty minixky. To jsou samozřejmě takové figurky známých fotbalistů. Konkrétně tady máme české reprezentanty. Vaclíka, Součka, Hloška, Šika a je tady dvakrát Hložek. No, měl tam být, takhle, měl tam být Soufal, ale po Belmondu prostě jsme tam dali dvakrát Hloška. No. Beru. Bereš Hloška? Jasně. Tak. Děkuji. Máš Kotvalda? Kotvalda? Dobře. Kotvalda tady nemám. Hloškovi. My jsme, k tobě by se podle mě hodil ten Soufal, který tady jaký není. Tak koho bys vybral ty? Tak já si Vaclíka. Vaclíka, jo? No. Tak Vaclík pro Aleše. Děkuju moc krát. Tak ještě tu Souček, Hložek, Šik. Šmícu nemáš? Ne. Šmíce jenom na život tady, v životní tak, velikosti. Tak Suka. Suka. Díky. Neboli Součka, no a Hložek, Šik, no tak. Němce, no. Němce. No, jedno, dej mi Hložka, Hložena. Šika, tak ty máš Šika. Děkuju. Dobrý. Je to z marcipánu. Ano. Ví se to. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.